Vydám, říkaj. OK2 Emil William. Tady. Otakar Karel 2 Karel David Josef. Otakar Karel 2 Karel David Josef. Pro tebe 59 008. Z lokátoru Josef Neruda 78 Xaver William. Josef Neruda 78 Xaver William. Ano, potvrduji, zdravím kluci do tábora, ahoj. Dobré dopoledne, pro tebe 59 029 59 029 59 029 a lokátor Josef Neruda 89 David Emil. Josef Neruda 89 David Emil. Lokátor Josef Neruda 89 David Emil. A zdravím do tábora, kluci, ahoj. Děkuji. Potvrzuji. Potvrzuji. 73. 73. Měj se, ahoj. Měj se, ahoj. 73, ahoj.